extrémní Minecraft mýty. Tyhle triky určitě nebudete znát. Jak funguje tenhle šílený stroj, to uvidíte. Lidi, slyšel jsem mýtus, že prý nejde kliknout na tlačítko lajku, když máte zavřený oči. Co je na tom pravdy? Zkuste to. Když během vstupu do portálu do Netru držíte štít, tak se vám následně drží automaticky po celou dobu v Netru. Lidi, na tohle jsem fakt hodně zvědavý. Údajně byste prostě měli mít automatický držeč štítu, jestli se to tak dá nazvat, držeč, jenom díky tomu, že tak vejdete do portálu, uvidíme. Já si rychle udělám portál, tak vezmu si štít a vezmu si meč. Let's go. Jo, štít si dám do druhé ruky a do první ruky si dám třeba meč. A takhle se musíte bránit a takhle musíme vlézt do toho portálu. Takže jdeme dovnitř. Bráním se a jdu tam. Jestli to bude fungovat, tak fakt nevím. OK, a teď to jdeme vyzkoušet. Já můžu normálně hitovat, jak bych prostě mohl normálně klasicky. Uvidíme, jestli to funguje. Kdo do mě jde? Jdu do mě, piglini? No pojďte. Počkat, ono to funguje? Lidi, koukejte se, já vůbec nedržím. Nedržím myš. Ono mě to automaticky brání. Ono to fakt funguje, koukejte se. Tak tohle mega, tohle je dost dobrý bug a určitě se vám to hodí. Koukněte se, já můžu prostě bojovat a zároveň se bráním. Jo, nedržím vůbec nic a brání mě to. Tenhle mýtus je pravdivý. Když místo poháněných kolejí dáte vodu, tak ušetříte hodně zlatá redstoneu a výsledek bude stejný. Lidi, můžete vidět, že když normálně si udělám takhle kolejnice a dám vedle toho redstone, hodím na to vozík, tak prostě jedou. Jakmile to rozjedu a nezastavuje se to. Každopádně tyhle ty koleje jsou docela dost drahý na vykraftění a údajně, když bych to udělal, takže to bude pokračovat tady z tohohle soul sandu a vody, tak by to mělo mít úplně stejný výsledek, ale bude to dost levnější, protože voda a soul sand jsou mega lehký na nalezení. V Netru máte soul sand úplně všude. Tak a teď sem jenom dáme vodu a mělo by to být hotový, lidi. Udělám si tady ještě trošku větší rozjezd pro jistotu a jestli tohle bude fungovat, tak to bude mega crazy. Rozjedem to a jedem. Počkat, ono to nespomaluje. Koukněte se, ono to jde pořád stejnou rychlostí dopředu. To podle mě může do nekonečna. To podle mě může do nekonečna. Tak tohle je hodně hustý. Wow, tohle je taky pravda. Za pomocí sněhuláka můžete mít neomezený zdroj sněhu. Co si budeme sníh? Není zrovna ten nejvzácnější materiál v Minecraftu, ale mít něčeho neomezený zdroj jenom tak, to je dobrý. Takže já si udělám hezky sněhuláka a pak si ještě musíme udělat takovou speciální farmu v uvozovkách, ona to ani není farma. Jo, prostě je to takový speciální sněhuláčí obydlí. Jo, je to dost malý obydlí, ale máte díky tomu neomezený zdroj sněhu. Tady doprostřed si spavnu sněhuláka, tak já mu chci dát trošku víc lidský podmínky, takže ho dám takhle do skla, ať vidí aspoň na okolí. Jo, přece jenom bude tady zavřený po celý zbytek. O, ono to funguje. Koukejte se, teď když si vemu lopatku, tak by to mělo fungovat, jestli se nepletu. Jede to nebo ne? Jo, vidíte to? Neomezený zdroj sněhových koulí. Mně stálo vyrobit toho sněhuláka kolik? 1, 2, takže 8 tady těch snowballů. A my máme jich úplně neomezeno. What? Jak tohle může fungovat? Proč je tohle problém v Minecraftu? Pravda. Za pomocí pístnu můžete přes portál pronést vodu do Netru. Jo, lidi, tohle to zní opravdu šíleně. Takže já si tady udělám portál. Ideálně ho udělat tady v takovéhle úrovni, protože vy jakoby potřebujete, aby tam ta voda mohla natéct. Takže si uděláme portál, boom. A on to udělal tak, že prostě sem nalil vodu. Takhle dal pístn. Oh, já jsem nechtěl do Netru, jdeme zpátky ještě. Takhle dal tu vodu. Přesně takhle to bylo, lidi. Koukejte se na to. A teď tam dal button, ta voda zmizí. A je v Netru nebo ne? Ona by se měla přenést do Netru. Jdeme se tam podívat. Ona se sem nepřenesla. Jak to, že to nefunguje? Zkusím to ještě jednou, jestli se třeba nějak náhodně nevypařila. Já to udělám tak, aby neodtíkala. Jo, aby se tam prostě musela odpornout. Tak, a je tam nebo ne? Není, tenhle mýtus je lež. Když zabijete moba TNTčkem, které aktivujete za pomocí luku, co má flame, a v ruce držíte looting match, tak vám dropne více dropů z daného moba. Tohle by mohl být dost dobrý trik. Jo, myslím si, že mohl by být dobrý třeba na sklízení krav nebo prasa, když chcete prostě sklidit maso. Tak to jdeme vyzkoušet. Já si udělám prostě ohrádku, tak jo, nějakou takovou klasickou, nechci jich tam mít zrovna nejvíc. Vezmu si krávy, ty naházím dovnitř, tak uhněj, potřebuji sem dát TNTčko. Sem dáme TNTčko, uhněte, tak teď si vezmu envilku a udělám si looting match, looting trojku a flame look. Let's go. Vezmu si look, vezmu si meč, naházím to na to, flame na look a looting si dáme na meč. Tak, dám si teda do téhle ruky meč.
jo, do té jakoby vedlejší. A teď to aktivuju tady tímhle. Zapálil jsem to a naskval, kolik mi dropnou masa. Kolik? O, počkat. Počkat. Vidíte, jaký dropli ranec masa? Tohle je hodně cool. Celkem máme 10 masa. Tohle funguje. Tenhle mýtus je pravdivý. Když dáte postel do netru a kliknete na ní, tak neexploduje. Na tohle jsem mega zvědavý lidi, takže já si udělám portál do netru. Tenhle trik funguje jenom v bedrock verzi, jo, ne v klasické. Takže to jdeme vyzkoušet, protože přece já jsem zvyklý na to, že vždycky, když jste v netru, tak prostě nemůžete klikat na postel. Takže jestli tohle bude fungovat, tak je to minimálně dost divný. Jsme tady, dám si sem postel. Počkat, děláte si srandu? Neříkejte mi, ona fakt nevybouchne. Koukejte se na to, já na to klikám jak blázen a ono to nevybouchne. What? Proč to nevybuchuje? OK, tohle je hodně divný. Škoda, že se na tom nedá jí spát. Je to díky tomu, že je tady nějaký speciální nastavení, že prostě ty bloky neexplodují. Nevím, proč to tam přidali, takhle to má být. Ale tenhle mýtus je pravda. V Minecraftu je možné potopit loď, když ji položíte na delfína. Lidi, tohle moc nechápu, jak mám udělat. Jak mám pro boha položit loď na delfína. No, jdeme to vyzkoušet. Napadlo mě, že by to mohlo jít za pomocí lasa. Přece jenom laso, jo, to je taková věc, co by to mohla umožnit. Fakt nevím, co jinýho. Počkat, mám ho na lasu. Připni se k tomu delfíne. To nejde, jak to mám udělat? Lidi, já moc nevím, jak tohle mám udělat. Padej pryč. Tak, dáme si sem delfína na souš. Dáme sem loď, potřebuje spojit nějak. Já nevím, jak to mám udělat. Ani když si sednu dovnitř, tak si myslím, že ta loď nepotopí, ne? Nebo potopí se? Nepotopí. To prostě nejde. Já potřebuji, aby ta loď byla na něm. Když si sem hodím delfín a dám na něj tu loď, to nejde. To prostě, jak tohle mám udělat? Nevím. Tohle musí být asi fake. Tenhle mýtus je fake. Když pojmenujete Minecraft svět gram, tak se vám spavne vzhůru nohama. Lidi, tohle přece nemůže být pravda. Já vím, že něco podobného jde s ovcí, ale přece to nepůjde s celým světem, ne? Takhle se to musí napsat. A teď to vytvoříme. Jsem na to hodně zvědavý. Jsem na to hodně zvědavý. To nefunguje. Co pak to byl fake nebo co? Tohle je fake. Když během pádu z výšky sníte chorusfruit, tak nedostanete full damage. Tohle by asi čistě teoreticky mělo fungovat, ale nevím. Bude to podle mě hodně těžké na toto realizovat. Radši si udělám prostě hodně vysoko, jo, tady tu věž, protože typuju, že to nedám na první pokus a budu potřebovat hodně času na to, než to sním. Takhle by to mohlo být dobrý. A já jdu skákat. Dám si survival, padáme, padáme, padáme a ty to sním. Dostal jsem full damage. Možná to musíme o něco líp načasovat, že musíte být prostě blíž zemi, jo. Já jsem byl docela daleko, co si budem. Musíme být možná blíž. Zkusím to ještě párkrát. Jako podle mě by to mělo fungovat. Takže skáčem. Skáčem. Ještě ne teď. Teď. Oh no. To jsem moc dobře nenačasoval. Kusíme to teď. Jim. O můj bože. Dám tomu ještě jeden poslední pokus, OK. Zkusím to z menší výšky, jako mě jedno, jestli mě to zabije nebo ne. Jak se by to fungovalo. Takže začnu to jíst. Ne, já si myslím, že je to fake, jako nejde mi to realizovat. Naposledy začínám jíst. Ne, tohle nefunguje. Fake, anebo to prostě jenom nedokážu udělat. Pomocí sněhu a banerů se dá udělat X-ray hack v Minecraftu. Jo, slyšíte správně, X-ray hack bez hackování prakticky. Jdeme to vyzkoušet. Vezmu si sníh, vezmu si sněžný blok a pak si ještě vezmu banner. Takhle dáte sníh. Potom dáte takhle jakoby ten normální napadaný sníh. A když teď dáme banery sem, what? To nemyslíte vážně. Počkat, ono to funguje, já jsem nad vodou, možná když nebudu nad vodou, tak to bude ještě lepší. To musím vyzkoušet. Lidi, tohle jsem opravdu nečekal, že bude fungovat. Zkusíme to ještě tady, protože tohle je až moc crazy. Tohle by přece nemělo být vůbec v Minecraftu povolený. Dáme sem takhle sníh, bum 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 bum, naházíme tam ty, what? Tady to nefunguje. Asi to funguje teda jenom někdy, lidi. Jo, je to takový bug, takže nevíde asi úplně vždycky. Každopádně koukejte se na jednu dost šílenou věc. Možná to bylo tím, že jsem byl moc vysoko, ale já si teď můžu vzít ještě dalekohled. Vezmu si night vision, vypiju si night vision, zapnu dalekohled a já prostě vidím úplně všude. Jo, já tam úplně dobře vidím, kde jsou kejvky, vidím, že tam jsou irony a vůbec nepotřebuju žádný X-ray hack. No, teď jsem to rozbil. Každopádně tenhle mýtus je pravda. Za pomocí observeru, sticky písnu a ender rody se dá udělat extrémní superstroj na diamanty. Na tohle jsem mega zvědavý.
zvědavej lidi. Jako první si tam dáme čestku, do té se budou potom hromadit všechny ty dia. Vezmu si oak planks, uděláme si tady takhle řadu pěti. Tak, vyženu tady ty lamy, trošku mi tady překáží, padej to odsaď. Tohle to je takový, dobrý, už jsou pryč. Potom dáme z každé strany takhle ještě jedny planks. Vezmeme si redstoneový torčky, ty dáme sem. Pak si vezmeme páčky, ty dáme takhle, aby jsme mohli vypínat ty torčky. Potom si vezmeme sticky pístny a diamond orečka. Doufám, že to bude fungovat, lidi. Já takovejhle stroj na dia prostě chci, OK? Chci ho. Tak, takhle dáte dia. Potom musíte dát oak planks ještě takhle zezadu, sem a pak ještě, jak jsou ty pístny. Vezmete si redstone a observer. Redstone dáte takhle. Pak si stoupnete na ten diamond, mačknete shift a hodíte tam observery. Takhle. Jo, musí směřovat nahoru. A potom tam byly z nějakého důvodu diamond bloky. Já nevím, jestli tam musí být nebo nemusí. Každopádně na tom návodu byly, takže já je tam dám, lidi, OK? Nechci, aby to jenom kvůli tomuhle nefungovalo. Potom hodíte redstone ještě takhle přes ten vršek a sticky pisten dáte tady sem, co jakoby bude ukazovat směrem dolů. A pak si vezmete ten ender rod, tak, a ten nalepíte na ten sticky pisten, takhle. To ještě ale není všechno, vy potřebujete hopry, aby vám sbírali ty diamanty, takže si dáme sem jeden, pak musíte dát druhé ještě dozadu, protože ty dia tady budou z toho úplně jakoby lítat do všech stran a nechcete ani o jeden přijít, OK? Tomu asi všichni rozumíte, takže takhle. Potom ještě tam měl schody, který měl daný takhle, koukejte se, vezmu schody a měli daný takhle normálně nahoru, jo, a tenhle poslední měl daný vzhůru nohama. Pak už tam jsou jenom takový detaily, jo, tady takhle si to udělat takový dokonalejší. Takže já si myslím, že tenhle stroj můžeme jít vyzkoušet, moment pravdy. Jako první aktivuju tuhle, tak, a potom tady tuhle. Lidi, koukněte se, kolik to spavnuje diamantů. O můj bože, ono to funguje. Nebo nefunguje, dělám si jenom srandu, nebo ne. Jak to proba funguje? Jo, já vám řeknu, jak to funguje, OK. Možná jste si řekli, jo, super, tohle si chci postavit. Bohužel tohle vám survivalu nepůjde, protože koukejte se na tohle. Já vám to hned ukážu, OK. Zastavíme ten stroj, jo, nadropovalo to hodně dia, ale to díky tomuhle. Díky tomuhle command bloku, lidi. Bohužel, tenhle mýtus nefunguje. Napište mi dolů do komentářů, jaký z těch mýtů jste neznali, já vám děkuji za sledování videa. Tohle video už skončilo, tady můžeš mrknout na další dvě videa, tady mi můžeš dát odběr a tady mrkni na další dvě sociální sítě.